Viděl? No. Yeah. Ale ten mi rozjede celý karet teď. Do píči. On cítí ten náš odpadky. To on mi to tam Ne. Dívej, on to rozkouše. Tam to už. Běž. Kde? Nahoru tam zaběhl do toho. Ne. Je tam nevidět. Tady. Vidíš, že prostě jak je ten sloup, jakoby tak rovno, tak tam je. S těma lístkama. Nevidím ho. Ne? Mně stačí tady ten mi úplně rozmorduje auto, teď dívej. To je normální takhle tady? On cítí ty odpadky, já proto nemám ráda tady nosit odpadky, já jsem ti říkala, já to jdu zavřít. A mi to celé rozjebe. A odejde jako? Já nevím, ale máš pravdu, tam je další. No. Jako, to ti nevadí? Hej! Dívej, prase jedno. Aspoň ho natočím. Jsi hnusný! Hej! Vyleze tam? Jdeme s nima. Jo. Počkej, oni se asi neznají. Oni ne, on na něho vyjel. Natoč. Jo, ještě to víc roztrhej. Pozerám to. Škaredý si, fuj. Jo.